Tak jsme vyrazili na kola, že? Mhm. Po slovensky prdela. To se to dělá. K Beliadamov. Když jsme se koupali, tak 2 měsíce zpátky to je. A dneska by to bylo taky ještě na koupání, jakože si myslím. Nebylo. Co? Vylezeš z vody, než nadechnu svůj místo. Není to fakt, musíš na koupání. No. Jo, ani nenapadne jako uteču. Jsou poslušné zvířátka. Ale jde hýbe tu hlavu, kdyby se mu nechtělo. Vole, někdo má 2 koně. A stejné má, víš? Tady má, pokud má. No, abych jel zpátky, tam na tu hráz mi to ukazovalo, že by to bylo možná tak nejlepší. No, můžeme je tady má teda, no. Lávka přes Moravu. Vidíme, ještě jsme tu nebyli. To nevyjede. Na vrchu bychom mohli zastavit. Máme tam nějakou chatečku. Teď to pálí, že? Počkej, já se napiju. Zdraví. Už se vám nechce? No, dáme pauzu. Na pomezí. Tak, ano. Peliašský most, no. Úplně. Takže... Teďka jsme na Slovensku, a když udělám 2, počkej, tady je čára vlastně, tady je hranice. Ano, dívej se, tady to je označené, tady je Slovensko. A Česko. Slovensko. A jsou v Česku. Takže já jsem tady na půl. Pravá noha mi je fes na Slovensku, levá v Česku. Ty jsi Čechoslovák. Já jsem Čechoslovák. To je tady říkaj označené, ale že? Kolikrát přejdeš hranicu za den, že? Dneska je aj pěkné počasí, dneska nám to vyšlo. Co? Se tam někam jíla. Tam je kuchyň, tam jíla, ona se umývá nádobí. Na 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 na. 2,5 kilometru do Moravské, no. Máma už nemůže, máma už věší hlavu. Jsme ve Tvrdonicích. Ve školy má dám, hospůdka prázdná. To je prázdná, že?